4 policisté zemřeli při přestřelce v americkém státě Severní Karolína. Zabili je muž, kterého policie přijela zatknout kvůli nelegálně držené zbrani. Jde o jeden z nejtragičtějších incidentů policie ve Spojených státech za posledních několik let. Den, který se navždy zapíše do černé kroniky americké policie. K jednomu z domů ve městě Charlotte přijíždí policisté, kteří mají na muže uvnitř zatykač kvůli nelegálně držené zbrani. Po výzvě, aby vyšel ven, po nich ale dotyčný začíná střílet. Slyšela jsem střelbu a pak viděla rychle jedoucí sanitky a policejní auta. Musela jsem se jít podívat, co se to děje. To, co jsem viděla, bylo prostě šílené. Policii se útočníka podaří zneškodnit. Ještě předtím muž ale stihne několik policistů zasáhnout. Zevnitř domu na ně pak nečekaně začíná střílet někdo další. 3 policisté jsou na místě mrtví, dalších 5 jich je vážně zraněno. Dnešní den je absolutně tragický pro město Charlotte a pro místní policii. Dnes jsme ztratili hrdiny, kteří se jen snažili udržet naši komunitu v bezpečí. Na místo přijíždí posily, včetně pancéřovaných vozů. Následuje zhruba 3hodinová akce, při které policisté dům ze všech stran obléhají. Uklízela jsem doma s otevřenými dveřmi a slyšela jsem výstřely. A pak možná ani ne minutu nebo 2 na to jsem vyšla ze dveří a kolem utíkali policisté a pak přijížděly sanitky. Nakonec se jim pomocí obrněných vozidel daří proniknout dovnitř domu, kde najdou ženu a 17-letého mladíka, které poté odvážejí na výslech. Později přichází zpráva, že v nemocnici zemřel 4. kriticky zraněný policista. S těžkým srdcem vám musím oznámit, že náš další kolega podlehl zraněním, která utrpěl během střelby. Doma má manželku a 3letého syna. Přitom nedávno jsem mu zrovna tady gratuloval, že se stal zaměstnancem měsíce. Mezi zastřelenými je člen federálních složek, 2 státní policisté a člen místního policejního sboru. 4 další zůstávají v nemocnici. Hana Jelínková, Televize Nova.